Ahoj, já vás po dlouhé době vítám u amatérského návodu na úpravu, editaci fotek, nebo spíš takovou tvorbu úvodních fotek k videím. Bude to amatérsky podaný, pro normální lidi, žádný odborný slova, prostě tak, jak by to dávalo smysl mně jako lajkovi. Ukážeme si to v programu GIMP, který najdete volně ke stažení kdekoliv na internetu. Je to program, který zvládne i nějaký slabší počítač, protože ta grafika v tom není nějak náročná, jestli se tomu dá říkat grafika. No a my se na to rovnou a pomaličku vrhneme. Takže když spustíte program GIMP, tak vám vyběhne tady ten panel, kde vlastně se vám zobrazí obrázek, který chcete. Potom je ovládací panel, kde máte všechny nástroje, které můžete používat. A vpravo se vám zobrazí panel s vrstvama. Vrstvy budou důležitý, k tomu se všemu ale dostaneme. A jak teda začít? Jestliže chcete tvořit nějakou úvodní fotku teda, nebo nějakou fotku, kde budete mít vystřižené obrázky z jiných fotografií, tak musíte mít nějakou jednu fotografii jako základ, jako první vrstvu. Takže si tady vlevo dáte soubor, otevřít a tady můžete hledat, normálně procházet soubory a hledat teda obrázky, které chcete používat. Takže já si tady jako základní obrázek vyberu třeba tady tenhle ten a tady nám takhle vyběhl. Zobrazí se vám takhle přes celou tu plochu, takže tohle je ten formát, tady ořízlej, tak přesně takový formát vy té fotografie máte. Takže tohle bude takový základ, s kterým my nic dělat nebudeme. No a teď teda potřebujeme, nebo chtěli bychom do tohohle, do téhle základní, do toho pozadí, bychom chtěli vystříhnout a vložit jiný obrázek. Takže si dáme znova v tomhle rámečku otevřít a najdeme si obrázek, který teda bychom chtěli vystříhnout. Takže já se tady třeba podívám, třeba tady, by asi šlo. Takže si otevřeme tenhle a otevře se vám druhý okno s tím druhým obrázkem. Tak. Takže teďka se budeme soustředit tady na tento a já zde chci vystřihnout tohleto auto, tenhle objekt. Jak je to asi nejjednodušší a nejrychlejší? Co se týče vystřihování, tady můžete vybrat obdélníkový tvar, kulatý tvar, volný výběr, což je přesně podle vaší ruky, přibližný výběr, ten vám vybere podle barev. No a já nejčastěji používám výběr nůžkami, který jede podle tvaru a samozřejmě rozlišuje i podle barev. Takže když ťuknu na ten výběr nůžkami, tak začnu někde, kde, to je jedno kde, třeba tady, a takhle po té hraně pojedu a ono si to samo hledá různý obrysy, kudy si asi myslí ten program, že chcete jet. Takže takhle kompletně oťukáme těma kuličkama komplet to auto, komplet to, co chceme prostě vystřihnout. Většinou to ty barvy, ty hrany rozliší dobře, ale pokud vám to skočí někam jinam, tak se vůbec nic neděje, protože až dojedeme takhle na konec, což si za chviličku tam budeme, tak si to můžeme ještě upravit a za ty čáry, za ten střih si můžeme tahat a přizpůsobovat. Ukončíme to tím, že klikneme na tu první kuličku, kterou jsme začali. No a teď vidíme, že mě třeba tady, u toho blatníku, když to přiblížím, jestli to jde přiblížit, přibližujete normálně plusem, mínusem na klávesnici a vidíte, že tady u toho blatníku mi ta čára ujela. Takže za ní takhle chytím, vytvoří se mi další kulička a popohodím si ji. A takhle to můžu udělat do té doby, dokud to nebude cirka podle mých představ. A takhle to co nejlíp zatahat na tu hranu, k
kterou chci mít vystříhlou. Tak. Takže si to oddálíme. A teď, když to máme, tak klikneme někde v tom objektu, který máme vystřižený, a on se nám takhle začne problikávat a takhle se nám vybere. Pak stačí zmáčknout Ctrl-C, překlikneme se sem a zde vpravo pro ovládání vrstev si tady v těchto místech vytvoříme novou vrstvu. Takže kliknu, tady se vám ukáže šířka rozlišení a vlastně nic tady nemusíte prakticky nastavovat, takhle pro ten základ dáte budiš a máte tady novou vrstvu. Čili první vrstva je teďka tato, druhá vrstva je tato. My chceme do druhé vrstvy vložit tento vystřižený obrázek, takže potom, co jsme zmáčkli Ctrl-C a vytvořili vrstvu, tak zmáčkneme Ctrl-V a už ho tady máme. Tak, a co teď se s tím dá dělat a přizpůsobit? Takže dejme tomu, že ho chceme rozhodně menší. Takže vlevo je funkce škálování, na kterou když klikneme a klikneme na vozidlo, tak si tady spojíme tento řetízek, který nám zachová šířku, poměr prostě, a potom buď to tažením takto za roh, anebo tadyhle šipečkama si objekt můžeme zmenšovat a zvětšovat. Pokud si myslíme, že máme tak nějak hotovo, dáme škálovat, auto se nám zmenšilo. Pokud ho chceme přesunout, tak tady uděláme to, že se překlikneme v nástrojích na přesun, chytneme za to a můžeme si takhle s objektem hejbat. Dále, co by se mi třeba líbilo, nebo co bych potřeboval, tak je objekt zrcadlově otočit. Takže na to tady máme tuhle funkci, kde je překlopení, na tu když kliknem, stačí na obrázek jenom kliknout, a obrázek se nám otočí. No a potom bych ho chtěl třeba naklopit, různě naklonit a tak, a proto jsou tady tyhle zbylý tři funkce. Co se týče toho naklopení, zase označíte, naklopíte jak chcete, dáte otočit a je to. Teď si můžete všimnout, že, blbě jsem to řekl, omlouvám se. Teď tu vrstvu musíte potvrdit, což znamená, že když tady kliknete znova na tuhle, tak se vám ta vrstva potvrdila a je vytvořena. Mě se tady udělá vždycky ještě jednou, nevím proč, takže teďka máme takhle tuhle vrstvu. Když bychom tuhle vrstvu hodili za tu první, tak nám obrázek zmizí, protože je až za tím pozadím. Takhle si to můžete různě prohazovat. No a teď, když chcete editovat jeden z těch dvou obrázků, tak si nesmíte zapomenout tu vrstvu vybrat. Takže já chci editovat něco tady v tom obrázku, tak si to ještě označím. A po přiblížení si můžete všimnout, že tady máme různý ošklivý okraje. Třeba tady máme takovýhle zoubky ošklivý. Proto je tady funkce, která se jmenuje rozmazání. Takže když na ní ťuknem, tak nám tady začne vznikat takováhle jakoby takovýhle efekt rozmazání, který když uděláte, tak se vám ztratí pěkně ty ostrý hrany toho špatného vystřihnutí toho obrázku. Pokud si chcete nastavit šířku, si to stačí na tu funkci klepnout dvakrát a u každý té funkce vám vyběhne další rámeček s možnostma a s ovládání, kde si nastavíte velikost toho krytí, takže já když to tady jakhle přeženu, tak vidíte, jak se mi to kolečko zvětšilo. Dáte si tam poměr stran, chcete, jestli to, aby to bylo kulatý, pestrý, nebo aby to byl obdélník a tak dále. Tady už si všechno vyberete, všechno je srozumitelný, pochopitelný. Takže takhle si zahladíte ty hranky, můžete to udělat kolem celého obrázku. Je tu i možnost rozostření, která vám přitom taky pomůže. Není problém. Co bych řekl dál? Dál bych asi řekl to, že do toho samozřejmě můžete kreslit, vkládat text a tak dále. Jsou tady klasické prvky, jako jsou v obyčejném malování. Takže máte tady štětec, tušku,
Máte tady kyblíček, který si dáme, tak vám vyleje tu danou barvu celou, kterou vidí, tak vám vyleje tou černou. Samozřejmě, že u fotografie jsou ty barvy různý, takže vám to bude dělat takovýhle paskvil. Když se vám něco nepovede, stačí dát upravit zpět a dostanete se x kroků zpátky bez problémů, cokoliv pokazíte. Tak, to by byl asi základ toho vložení, prostě základ těch vrstev, a pak se ještě teda musíme dostat k nějakému textu. Takže opět musím vytvořit novou vrstvu, abych mohl znova čmárat a vytvářet prostě přes tyhle dvě vrstvy. Máme tady klasický Ačko pro text, vyberete jakoukoliv oblast, kam chcete psát, Ačko si můžete rozkliknout a můžete psát. Takže napíšeme tady třeba anti-IT, text si označíte, zvětšíte si velikost klasicky, upravíte si barvu, to můžete buď to tady, nebo i tady. Tady si můžete vybírat, já jsem tady napsal velký N, tady si můžete vybírat styl písma. Bohužel není to tady znázorněný úplně dobře, takže chvíli hledáte, než najdete něco, co se vám líbí, ale vždycky se dá něco najít. Velikost upravíte takhle, ten rámeček proto zase zatažením za roh, úplně bez problémů. Tak, máte vytvořený text, zase, vy když potvrdíte tuhle vrstvu, tak ten text máte hotovej a máte ho tady. Teďka, když si všimnete, že ho přetáhnu za tu druhou vrstvu, tak mi to tady zmizelo a je to takhle zatím. Doufám, že ty vrstvy se dají lehce pochopit a potom s tím textem můžete dělat úplně to samý jako s jakýmkoliv obrázkem, takže vy ho můžete vzít, můžete ho škálovat, můžete ho normálně naklánět, rozmazat, můžete s ním dělat cokoliv chcete. Jako základ a první díl si myslím, že tohle, co se týče editace, by vám mělo absolutně stačit. Samozřejmě, že efektů a možností je tady ještě spousty, ale rád bych si něco nechal na další díly, pokud se vám teda budou líbit. Samozřejmě to napište do komentářů, na cokoliv se můžete v komentářích zeptat, to není problém. A ještě bychom si na závěr měli říct, jak teda výsledný obrázek dostat ven a uložit ho třeba jako JPG. Takže úplně jednoduše dáme soubor a tady vybereme Export As. Tady si vyberete název, tady si vyberete název toho obrázku, takže si napíšete třeba jedno. Anti-IT. Vyberete si umístění, kam to chcete exportovat a dáte exportovat. A vyběhne vám rámeček, kde si nastavíte kvalitu, můžete si tady dát pokročilý volby, kde si nastavíte vyhlazování. Já tady neznastavuju skoro vůbec nic, akorát si dávám kvalitu na 100%, ne na 95% a jednoduše kliknu na exportovat. V tu chvíli mi to proběhlo a obrázek už mám zde na ploše, když si ho otevřu, tak vidíte, že takhle vypadá výsledný obrázek. Já vám moc děkuju, že jste zhlídli tenhle ten amatérský manuál. Pokud chcete pokračování, jak upravovat fotky, samozřejmě amatérským způsobem, tak se nebojte mi to napsat do komentářů nebo dát palec nahoru. Děkuju za vaši pozornost, mějte se krásně a mrkněte na nějaký starší videa. Čau.